zdravím všechny. V dnešním videu si uháčkujeme ušanku takového typu, takovýto vzoreček. Budeme háčkovat z příze kartopu Melange Wool, což je novinka loňského roku. Jedná se o 100 gramové klubíčko 170 metrů a je tam 80% akrylu a 20% vlny, ale ta vlna bych řekla, že v tom vůbec není cítit. Já jak jsem celkem jakože taková jakoby nehákrivá, ale člověk to prostě pozná, tak v tomhle tom klubičku bych teda vlnu vůbec nehledala. Tady tato varianta se dělá ještě i v takzvané tweedové verzi, to je tady takhle. To mi rozdíl v tom akorát, že v té tweedové verzi jsou takové jakoby dubky nebo chloupky nebo něco takového. Takže kdo by chtěl, tak může pořídit i tu tweedovou verzi. Ušanku jsem háčkovala háčkem číslo 5 a 6, oběma háčkama. A háčkuje se od vrchu. A tady tato velikost je tak 40-48, což odpovídá tak rok a půl dvouletému dítěti, plus minus autobus záleží, jak má samozřejmě velkou hlavu. Na tuto ušanku padlo jedno klubíčko a tohle mi zbylo. Takže cca, pokud byste chtěli větší velikost, tak určitě pořiďte klubíčka 2. A on celkově i ten vzorek je takový hutný a žrout, takže proto. No a tuto přízi nám věnovalo www.vlnovka-prize.cz. To znamená, tuhle tu přízi zakoupíte přímo od nich a já moc děkuju. No a my se do toho pustíme, protože ušanek není nikdy dost a teďka nás tady zazlobila chvilečku zima a ona určitě ještě přijde, tak abyste byli nachystaní. Takže se do ní pustíme. Pro tuto velikost budeme začínat do magického kroužku. Beru háček číslo 6. A budeme háčkovat polodlouhé sloupky. Uděláme si základ magického kroužku. Náhrada dvě řetisková oka za první polodlouhý sloupek. Náhradu započítáváme do konečného počtu. Nahodím, háček vedu do magického kroužku a s nahozením všechny tři nitky spojím. Takže mám polodlouhý sloupek. Už mám dohromady dva i s náhradou. Teď mám 3, 4, 5. Vidíte, že si to držím překřížený. 6. Tady to překřížení tady držím, aby se mi to nerozjelo, 7, 8, 9 a 10. Pokud byste chtěli jinou velikost, tak můžete zkusit 11 do magického kroužku. Víc bych asi nedoporučovala, aby se to nevlnilo ze začátku. Stáhneme, vidíte, čáry máry kouzlo. A háček vlastně vedeme do té náhrady toho první nebo toho druhého řetiskového oka a spojíme v pevný sloupek. A druhá řada, ještě se stále nic neděje, stále děláme polodlouhé sloupky, buď jedno volné řetiskové oko nebo dvě za polodlouhý sloupek, nevím, jak jste zvyklí. Hned do té první mezery nebo do toho prvního očka háčkujeme polodlouhý sloupek a od teďka každé očko zdvojíme, což znamená, že do každého toho očka vedeme háček dvakrát. Tak a potom od další řady budeme začínat s tím rozšiřováním. Ten vzoreček je právě takový speciální v tom, že se opakují vždycky dva reliefní sloupky a pak překřížený. A aby jsme měli vlastně tu velikost, tak díky tomu, že jsou tam dva a pak to překřížení, to se jako blbě nějakým způsobem rozšiřuje. Takže je potřeba dobře zvolit začátek, tak abyste získali tu správnou velikost, protože pak už to nepůjde nějakým způsobem dohnat. Takže k tomu ideálně si udělat třeba začátek té čepice, tady tato příze jde celkem dobře párat, tak prostě obětovat trochu času, abyste vychytali tu svoji vlastní velikost, pokud utahujete jinak než já. Pokud máte jinou přízi, tak o tom vůbec jako nepochybuju, že by to nesedělo. No a máte právě dvě možnosti. Buď tady v téhle té fázi uděláte ještě jednu řadu polodlouhých sloupků, to znamená, že teďka ještě nebudete háčkovat vzorek, ale až od té další řady. Když se tak na to dívám, tak ta příze je krásná i na těch obyčejných polodlouhých sloupcích. A to je jedna možnost. Druhá možnost je, že pojedete podle tohoto návodu, akorát si teďka v téhle řadě, jak my budeme přidávat, tak si prostě zvolíte jiné přidávací schéma. My budeme dělat dva reliefní sloupky, polodlouhý sloupek, dva reliefní polodlouhý sloupek. A vy můžete přidat nebo ubrat podle toho, vlastně kolik si těch reliefů tady uděláte. Můžete udělat třeba dva reliefní a polodlouhý a pak teprve jeden rozšířit, to znamená, do jednoho uděláte dva reliefní. Takže to záleží, jak, kolik potřebujete těch sloupců. Já to mám spočítané na 14 sloupců, takže Pokud potřebujete míň, tak je to dobrý, protože to si upravíte v téhle řadě. Pokud potřebujete víc, buď přidáte řadu a pak začnete té schéma, anebo musíte prostě víc nahusto v té následující řadě, potom se to dá ještě celkem s tím jakoby hnout.
Takže vzoreček. Zatím nic moc, jenom spíš budeme pracovat s těmi reliefními sloupky. Dvě řetízková oka jako náhrada, ta se od teďka už nebude počítat do toho konečného součtu, protože by nám to nevycházelo. Nahodíme a hned kolem toho prvního sloupku budeme háčkovat polodlouhý přední reliefní sloupek, což znamená, že nahodíme a háček vedeme kolem toho celého sloupku. Vidíte, že ho mám jakoby před celým tím háčkem. Protáhneme přízy. Ty přední reliefní se dělají daleko líp než ty zadní. Zadní v téhle té práci nebudou, takže je to super. Takže mám dva reliefní sloupky, nahodím a budu háčkovat polodlouhý sloupek. Ne tady hnedka k tomu, ale normálního očka. Aby vás to nesvádělo. Tímhle s tím se dá taky jakoby nahnat hodně místa, ale teď momentálně to nebudeme potřebovat. Další budou následovat zase dva polodlouhé reliefní sloupky. To znamená, kolem toho sloupku jedu jednou, nahodím a kolem stejného sloupku jedu po druhé. A do očka, což je tady tohle, háčkuju polodlouhý sloupek. Nahodím, kolem toho sloupku hnedka co jde, tak udělám přední reliefní sloupek. Ideálně dvakrát. A do očka háčkuju polodlouhý sloupek. A zase kolem sloupku dva reliéfy. Pokud byste měli 11, tím pádem v téhle řadě 22 těch polodlouhých sloupků, tak budete mít taky jiný počet. Taky se s tím dá celkem takhle vybruslit. Cílem tady tohodle nebo přidávání od té třetí řady je, aby se nám ten vzorek začal projevovat co nejdřív. Takže samozřejmě můžete klidně háčkovat základní placku a pak teprve vzorek, ono je to pohodlnější, ale bude vám ten vzorek začínat někde od poloviny hlavy, což jako u těch reliefů nevypadá úplně dobře. U jiných vzorků to celkem možná ještě zanikne, ale u těch reliefních to není úplně hezké. Takže vidíte, že jedu pořád ve stejném schématu. Vždycky dva reliefní sloupky kolem předního, nebo dva přední reliefní sloupky kolem polodlouhého sloupku z minulé řady. Se teda zrovna trefím. A následuje polodlouhý sloupek, takže zkuste, už je toho teda jenom kousek, zatím by to mělo vypadat takto. Při tom poslední nezapomeňte i na poslední polodlouhý sloupek a my k té náhradě musíme k tomu poslednímu polodlouhému sloupku nebo do toho očka, záleží kam ten háček vecpete, přihodit jeden polodlouhý sloupek, který je právě součástí toho vzoru, protože tu náhradu nepočítáme. A řadu končíme pevným okem do náhrady. Takže máme takto, jenom si spočítejte, že máte opravdu 10 tady těchto vystouplých kousků, protože bez toho by nám potom neseděly ty počty. A další řadu začínáme zase náhradou, dvě řetízková oka nebo jedno volné za ten polodlouhý sloupek, který my nepočítáme, nahodíme. Do předních reliefních sloupků háčkujeme přední reliefní sloupky, na tom není vůbec nic zvláštního. Takže ještě jednou polodlouhý přední reliefní, takže máme dva. A máme tady jeden, tady tenhle ten polodlouhý sloupek. A nahodíme a uháčkujeme do polodlouhého sloupku, budeme háčkovat tentokrát polodlouhý sloupek, to nám ničemu nevadí. Nahodíme, zpracujeme další dva přední reliefní a pod něm bude přicházet rozšíření. Pokud byste chtěli rozšiřovat víc, než mám rozšířeno já, tak můžete z toho prvního polodlouhého udělat taky přední reliefní. Tím pádem v té další řadě byste vlastně měli těch sloupců víc. Ale já bych potřebovala jich mít tolik, jich mám, to znamená jedno normální, po druhé normální, teď přichází rozšíření, což znamená, že já tady k tomuhle tomu reliefu nebo k tomuhle tomu přednímu polodlouhému sloupku přihodím ten přední reliefní v téhle řadě, ale hned k němu, hned do toho očka hodím polodlouhý sloupek. A musím si myslet na to, že v příští řadě mezi těmito reliefy, které už mám a ten, který jsem teď vytvořila, musí přijít další polodlouhý sloupek, protože pak tady a tady mezi nima bude křížení a tenhle se nám ve finále rozdvojí. Takže jenom proto, abyste věděli, proč to dělám. Do předních reliefních háčkuju dva přední reliefní, do polodlouhého, protože to je součástí toho mého schématu, dělám polodlouhý jenom pro tento případ. Kolem dalších předních reliefních jsou zase dva, takže zase dva přední reliefní a přichází rozšíření, to znamená z polodlouhého z minulé řady udělám relief a přihodím k němu polodlouhý sloupek. Ono někdy, nebo někdy podle toho, jak utahujete, nebo pokud byste začínali na 22 těch oček, nebo 11 a 22,
Tak pokud byste to tam teďka hodně nahustili, tak je dost možné, že se vám to bude vlnit. Jo? Takže já proto to mám rozpočítané tak, jak to mám rozpočítané na své utahování. V téhle z té fázi je polodlouhý, pak jsou zase dva přední reliéfní polodlouhé, pak přichází rozšíření, to znamená z toho polodlouhého z předchozí řady udělám reliéf a přihodím k němu polodlouhý, nesmím na to zapomenout, pokud by to někomu splývalo, dejte si tam označovače, abyste viděli kudy tudy v další řadě. Zase jedu klasiku, dvakrát přední reliéfní, jeden polodlouhý, dva přední reliéfní a rozšíření. Vidíte, že to nezastavuju, protože to dojedeme do konce řady, protože tam bude krapec změna. Teď přichází rozšíření, to znamená přední polodlouhý reliéfní sloupek a k němu polodlouhý sloupek. A zase klasika, dvakrát přední, normální polodlouhý a dvakrát přední. Teď vlastně po tady tom posledním by mělo přijít rozšíření, ale já ho dělat nebudu, protože já mám strach, aby se mi tam potom neudělala, jakoby, nebo mohla by se udělat grča, nebo i vám hlavně, tak proto to tam nerozšiřuju. Takže končím klasickým polodlouhým sloupkem a pevným okem do náhrady. Jenom se podíváme, jak to vypadá, jenom abyste měli představu, co to dělá. U reliefních sloupků nebo vzorků se to většinou mírně kroutí nahoru, takže to, z toho si nedělejte hlavu, to je normální. A jenom si ještě tak spočítejte, abyste měli to, co mám já. To znamená klasický dva, jeden tady budu rozšiřovat, dva, dva, jeden tady budu rozšiřovat, dva, dva, jeden to budu rozšiřovat, dva, dva, jeden na rozšíření, dva a dva. Takže v podstatě mám jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset, jedenáct, dvanáct, třináct, čtrnáct sloupců. Takže pokud někdo potřebuje čtrnáct sloupců, tak jde podle tohoto návodu. A teďka budeme dělat už to křížení, takže zase změna krapínek ve vzorku nahodím, do předních reliéfních dělám přední reliéfní, tam se nic nemění. A teď přichází to křížení. Vidíte, že mám tady před sebou polodlouhý sloupek, ten je lehce upozaděn a mám tady jedno očko a druhé očko, které je vlastně u těch reliéfů, s kterýma já budu pracovat, takže nahodím a nejdřív vedu polodlouhý sloupek do klasického očka jako předtím, nahodím, ale překřížím ho a budu se vracet jakoby k těm reliéfům. Vznikne mi překřížený polodlouhý sloupek. Ono to ve výsledku udělá takovou překříženou zajímavou nitku v tom vzorku, takže to je vlastně jakoby ten střed mezi těma dvěma reliéfama, které tam budou, tak to bude taková vychytávka. Udělám dva přední reliéfní a už tady vidíte, že na mě číhá ten reliéf, ale chybí mi mezi nima polodlouhý sloupek, který v příští řadě je rozšířím na ten křížený, takže tam přihodím mezi ty dva reliéfy polodlouhý sloupek, nahodím. Do předního reliéfního udělám přední reliéfní, ale tu následující část už můžu vytunit, protože už tam ty dvě očka jsou nachystané, takže klidně můžu křížit. Takže do očka vedu polodlouhý a vrátím se zpátky k tomu reliéfnímu sloupku a překřížím. Nahodím a už mám zase před sebou tyhle ty dva reliéfy, takže dvakrát přední reliéfní sloupek a jedno křížení do očka a zpátky k reliéfu. A zase mám ty dva reliéfní sloupky, to jsou tyhle ty dva. Takže nahodím dvakrát přední reliéfní sloupek. Teď jsem u toho rozšíření, tam kdo to nevidí, tak ať si dá označovač. Tohle jsou dva reliéfy, obyčejný reliéfní a zase reliéfní, takže mezi ty reliéfy hážu polodlouhý sloupek a z přední reliéfní zpracuju na přední reliéfní. A následuje křížení, protože tady už jakoby očko, už ten polodlouhý sloupek mám, tak ho můžu využít. A rozšířím ho na křížený polodlouhý sloupek. A následují zase dva přední reliéfní sloupky. Nahodím. Mám tady vlastně polodlouhý sloupek, to znamená využiju jedno oko a vracím se zpátky k reliéfnímu a překřížím. Nahodím. Mám dva přední reliéfní sloupky, to jsou tyhle dva. A udělám dvakrát reliéfní sloupek. Nahodím a mám tady ten reliéfní z minulé řady a mezi nima nic, takže tam hodím obyčejný polodlouhý sloupek a reliéfní zreliéfuju. A po něm už mi následuje vlastně to očko, to polodlouhé, které tam mám, takže využiju a skřížím. Nahodím dvakrát přední reliéfní, klasické křížení, protože tam už to mám předchystáno.
následují dva přední reliéfní. Ono se to může zdát teďka ze začátku takové krapet možná složitější, kostrbatější, ale je to z toho důvodu, že člověk potřebuje rozšiřovat, aby to nebylo moc vidět. Celkově ten vzor se vlastně opakuje, že jsou vždycky dva přední reliéfní sloupky a jedno křížené, jeden křížený polodlouhý sloupek. A to se vlastně opakuje v celé tady té části, jenomže překřížený polodlouhý sloupek se blbě zreliefovává, nebo špatně se jakoby do těch reliefů převádí. Takže z toho důvodu to vypadá možná trošičku zmatečně, ale každopádně se to potká, můžete si být jistí, že to bude dobrý. A jenom je si prostě potřeba hlídat, že tam, kde mám polodlouhý sloupek, už háčkuju křížený a tam, kde ho nemám, tak ho prostě musím teprve dotvořit. Takže my jsme se probojovali celkem zdárně na konec řady. Končíme ideálně kříženým reliefním sloupkem. A do náhrady pojedeme pevné očko. Tak. A zatím to vypadá tak. Říkám, trošičku se tam to mírně kroutí nahoru, ale to je z toho důvodu, že jsou tam ty reliefní sloupky, to tak většinou, nebo většinou, tak většinou to tak bývá. Dvěkrát řetízkové očko. A v téhle té fázi už pojedeme zase jenom, jakoby budeme se snažit dodržovat ten vzor. To znamená dvakrát reliefní přední sloupek. Křížení už máme nachystané, vidíte, že už to tady trošičku vypadá jako taková jakoby pecička, což je v pořádku. To křížení tady v tomhle tom případě vedeme háček vlastně do toho očka polodlouhého sloupku a vracíme se zpátky k tomu reliefu. Ono to udělá takový hlubší překřížení krapet, takže bude takový plastičtější. A zase dvakrát přední reliefní sloupek, to už nás tak jakože navede. Teď přichází ten jeden obyčejný polodlouhý, který jsme si předchystali v minulé řadě. Takže uděláme překřížený a reliefový zreliefujeme. Teďka ho nebudeme rozšiřovat, protože by se nám to vlnilo, protože jsme tam teďka vecpali to jedno křížení, takže by tam byly dvě očka na jednom místě. Nahodíme, překřížení zase provádíme normálně, jedeme do očka a vracíme se do té mezery, jakoby nebo do toho oka k tomu reliefu. A zase dvakrát přední reliefní sloupek. A křížený je klasika do očka a vracím se zpátky do toho, k tomu oku nebo do té mezery, k tomu reliefu. Vidíte, že to je až taková jako lochna. A zase dvakrát přední reliefní sloupek. Teď přichází místo, kde jsme rozšiřovali, to znamená do očka, překřížit k reliefu, což jsme jako v podstatě teď momentálně rozšířili na dvě oka. Následuje jeden přední reliéfní sloupek, tam budeme v příští řadě rozšiřovat a zase klasika křížení. A dvakrát přední. A zase překřížený. A dvakrát reliéfní. Tady to rozšíření, to znamená ten malinkatý polodlouhý sloupek rozšířím jakoby překřížením na dva. Reliéfní zreliéfuju. A už zase pokračuju ve vzoru překřížených. Takže do očka a do mezery k reliéfu. A dvakrát přední reliéfní. Překřížení. A dvakrát přední reliéfní. Tím, že máme 14 sloupců, krát v podstatě 4, tak výhledově bychom měli skončit na nějakých 52 očkách. Takže doufám, že se to potká. Tak nějak. Plus minus autobus. Takže zkuste do konce řady už sami. Já si myslím, že to už je kousínek a pak si ještě ukážeme, jak zreliefovat tady tenhle ten mezikus. No a už máme v podstatě komplet celý vzor. Takže na konci řady zase jedeme pevné očko. Náhrada dvě řetízková oka nahodíme. Přední sloupky zreliefujeme, takže tam je to klasika. Překřížení bude překřížení, to je taky do očka a vracím se zpátky k tomu reliéfu, takže to udělá takové to hlubší překřížení. Mám zase dva reliéfní přední, na nich nic.
Tady je vlastně to místo, kde už jsme začali překřižovat poprvé, nebo v té minulé řadě, takže tomu pokračujeme. A teďka tam přichází ten jeden osamocený chudák, malý reliéfní sloupek, který my dvakrát jakoby zhozdvojíme. To znamená, my uděláme jeden a kolem stejného sloupku uděláme ještě jeden přední a tím pádem vlastně vytvoříme jakoby to pokračování toho vzoru a to zachování toho vzoru 2-1. Dvakrát reliéf, jedno překřížení. No a pokračujeme dál k dalšímu místu. Takže já si myslím, že v téhle té fázi jsme úplně perfektně zvládli ten vzorek, takže pokračujte podle návodu. No a my se potkáme, až zase bude nějaká ta změna, protože teďka si myslím, že máte veškerou výbavu na to, abyste to doťukali skoro až do konce. Takže ať to klape, jenom připomínám, dvakrát přední reliéfní překřížení a tam v tom místě, kde máme jednotného samotného reliéfního sloupka z minulé řady, tak ho prostě rozdvojíme a uděláme mu kamaráda, aby mu nebylo ve vzorku smutno. Takže se mějte krásně zatím, potkáme se u změny. Jakmile máme hotovou čepičku a máme cca vzdálenost od začátku nějakých necelých 14,5 cca centimetrů, no 14,5, tak budeme háčkovat klapičky. Já jsem tu jednu klapičku už si předchystala. V podstatě jsem pokračovala v háčkování té klapky rovnou. A jakmile dojedete klapičku, tak jak je v návodu, my si teďka ukážeme tu druhou, tak nezapomeňte tady tenhle ten konec si udělat dostatečně dlouhý, protože ten budeme zaplítat do copánku. Takže ten opravdu, já nevím, ve vzdálenosti, tak jak chcete, aspoň aby byly tlusté ty copánky, tak si udělejte bokem, nebo celkem prostě dlouhý tady tenhle ten volný konec. A jakmile máme hotovo, tohle je šef, celkem tak jako sympaticky zaniká, tak nezapomeňte, aby ten šef byl vzadu. A my si tu čepičku přetočíme dopředu. A my jsme končili, nakonec zase neměla počítat, že? Protože 14x4 je 56 oček, to znamená, ta čepice má 56 oček na šířku. Má teď momentálně cca 21 cm, no 21 cm, ale ona se roztáhne na těch 48 cm max. My teďka budeme háčkovat druhou klapičku. Ten obvod těch 56 oček je potřeba rozdělit děleno 5, ale já si to vždycky upravuju podle toho, jaký použiju vzorek a tím, že já ho mám v reliéfních sloupcích, tady tu klapku, ona ještě bude olemovaná, tak to zdrcuje. To znamená, já jsem udělala víc, protože jinak by bylo 56, musela bych mít 11 oček klapku, já jí mám 13. Zase to stejné vepředu, pokud bych chtěla, aby tady vlastně ještě to budu olemovávat, tak aby to dítě ty klapičky mělo spíš vzadu než vepředu. Tak vepředu bych měla vynechat opět nějakých 11 oček, ale já jich budu vynechávat 20. Takže z toho důvodu jenom je potřeba vždycky mrknout a podívat se, aby vždycky ta klapička byla jakoby spíš takhle upozaděná dozadu. Jinak ten rozpočet obvod děleno 5 relativně vychází, vzadu je vždycky méně, vepředu je vždycky víc. Takže my budeme začínat druhou klapičku. Já tady mám nachystaný háček číslo 5. My budeme háčkovat přední zadní reliéfní sloupky. Nechte si volný konec, dostatečně dlouhý, protože ten opět budeme zaplétat do toho copánku. A my budeme začínat, aby jsme vlastně pokračovali v tom háčkování. Tak my jsme končili to tím 13. očkem v polovině tady toho reliéfního sloupku, takže odpočítáme těch 20 oček. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18. Jedno tady, to znamená, my budeme začínat tady, tak aby jsme začínali v tom 20. očku. A je to vlastně zase opět ta půlka toho reliéfu. Volný konec si dám bokem, nachystám si dvě řetisková oka za polodlouhý sloupek jako náhrada a uháčkuju hnedka tady kolem toho očka, uháčkuju polodlouhý sloupek přední reliéfní, to bude jakoby ten první. A co se týče těch křížených, tak v křížených děláme opět přední reliéfní sloupky, takže vedeme háček ze předu dozadu a zase dopředu a jakoby rozpůlíme to křížení tímhle stylem. To znamená, využijeme ten jeden nebo ten první překřížený sloupek a uděláme polodlouhý přední reliéfní sloupek. To stejné vidíte tady ten kříž, to znamená zase vedu háček ze předu dozadu a ze zadu dopředu a zase kolem tady toho kříženého udělám i další reliéfní sloupek. Do reliéfní sloupku háčku reliéfní, tam je to naprosto v pohodě, takže jeden druhý, akorát teda jedu pětkou. Nahodíme a zase zepředu dozadu a jsme zase v tom křížení, tak je ideální tak jako si ho buď předchystat prstíkem, ale je potřeba ho prostě rozpůlit, ten křížený, tak aby jsme využili obou dvou těch sloupků a udělali dva přední reliéfní sloupky. A kolem těch reliéfní zase přední reliéfní, tam je to celkem jedno. A zopakujeme ještě jednou. Zase kolem těch reliéfů uděláme reliéfní sloupky.
To stejně u toho druhého kolegy. Zase dva reliefní. Tak, musíme se akorát podívat, jestli už jsme si to spočítat, aby jsme měli dohromady těch oček 13. To znamená 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13. Jsme na konci. Začínáme náhradu dvě řidízková očka, otočka a háčkujeme zpátky. A tady v tomhle tom nahodíme a budeme háčkovat jakoby zadní reliefní sloupek. Zadní reliefní sloupek vlastně háčkujeme tak, že vedeme háček ze zadu dopředu, ze předu dozadu. My ten sloupek máme takhle v zadní části, proto zadní protáhneme. To je to, jak jsem říkala, že to tady dělat nebudem, tak budem. A dělá se krapínek hůř, ale jde to. Takže ze zadu dopředu, ze předu dozadu, máme ho takhle v zadní části, protáhneme tu přízi do zadní části a s nahozením zpracujeme polodlouhý sloupek. A zase ze zadu dopředu a v zadní části zpracuju zadní reliefní sloupek. Zadní, protože mám ten sloupek vzadu, takže proto zadní. A my vlastně háčkujeme, jak jsem říkala, my háčkujeme, bylo 13, teďka bychom jich měli mít 12, včetně náhrady. Ten následující řadě by jich mělo být 11, pak 9, pak 10 a pak končíme na 9. Takže u 9 se potkáme, háčkujeme pořád stejně. Buď v téhle té řadě háčkujeme zadní reliefní sloupky, když otočíme, háčkujeme přední reliefní sloupky. Začínáme vždycky náhradou. A vlastně začínáme to reliefování o to jedno očko jakoby dál. Takže uvidíte, jak vám to bude vycházet. No a dělá to tady toto z druhé strany. Teď uděláme dva do konce, aby jsme měli ten potřebný počet. Jedna a dva. Já to ještě spočítám. 2, 4, 6, 8, 10, 12. Náhrada dvě řetisková oka za ten polodlouhý sloupek reliefní. A v následující řadě zase háčkujeme zpátky přední reliefní sloupky. Ty už umíme, takže tam si myslím, že není problém. Takže zkuste tam a zpátky. My se potkáme, jakmile dolemujeme nebo douděláme tu klapičku a začneme tím olemováním, tak přesně v tom místě my se potkáme. Takže zkoušejte tam a zpátky. Mělo by to být 13, 12, 11, 10 a 9 a pak bychom měli začít s olemem. Jakmile doháčkujeme kousek té klapičky, nebo dokonce té klapičky, budeme končit pevným okem, aby se nám to dobře dělalo. Začínáme řetízkové oko, náhrada za krátký sloupek a co jedna řada, to bude dva krátké sloupky. To znamená vždycky za tu náhradu, kterou my tam máme, tak umístíme dva krátké sloupky. Vždycky jenom si dávejte pozor, abyste opravdu háčkovali za tu náhradu. Postupně se dostaneme totiž k tomu tělu té čepičky díky tady tomuhle. No teď se to bude možná ještě krapilínek kroutit, ale tím, že my tam dáme tři řady krátkých sloupků, tak už to pak bude v pořádku. Co se týče čepice, tak tam je to celkem jasné, tam se háčkuje co očko, to krátký sloupek. To znamená, do těch reliefních tam je to celkem jasné. Jakmile dojdete k tomu překřížení, tak tam vás to taky navede, protože tam vlastně tohle bylo první očko jednoho, tady je další. Takže tam je to pěkně viditelné, takže to není vůbec problém. No a my se potkáme teda u té další klapičky, aby jsme si ukázali, jak tam ještě vytvořit takový miniaturní obloučínek. A pak už vlastně pojedeme teda dokonce sami a potkáme se případně potom u těch copánků, aby jsme si jenom ukázali, jak se dělají ty copánky na to, na to zavazování. Jakmile dojedeme do rohu té klapičky, uděláme si krátký sloupek a teď pozor, těch 7 oček, které jsou nahoře, protože krátký a krátký, takže nám zbyde 7, budou polodlouhé sloupky do oček. Takže obyčejné polodlouhé sloupky, které obháčkujeme tu klapičku nahoře, té horní části, je to jenom v této řadě, v těch dalších řadách už budou jenom obyčejné krátké sloupky, tady je to spíš z toho, aby jsme nějakým způsobem zabrousili hrany, nevím, jak to nazvat, prostě, aby se to trošičku jakoby za to, když se mi tady rozčiluje, tady to rozjíždějící se oko, ale to se potom spraví. Takže končím poslední polodlouhý sloupek a do rohu už zase dávám krátký a začínám obháčkovat zase tu čepici, to znamená, co řada, to dva krátké sloupky a to stejné, co jsme si teď ukázali, tak si ukážeme i potom na druhé, nebo ukážem to už potom, asi si myslím, že zvládnete sami na druhé straně. Tak, už se blížím k poslední.
To, když tak tady to olemování je potřeba si upravit podle toho, jak utahujete, protože to já opravdu nepoznám, tady má. Pokud někdo utahuje málo, tak musí dávat třeba víc těch krátkých sloupků. Pokud utahujete moc, tak třeba zase naopak, ne, pokud utahujete moc, tak potřebujete víc, pokud utahujete málo, potřebujete méně těch krátkých sloupků. Takže krátký sloupek dokola kolem celé čepice, no a my se potkáme, teda potom ukážeme, jak to vypadá, v nějaké té další části, asi pravděpodobně, jak budeme dělat ten olem, nebo olem ty šňůrky k té čepici. Takže takhle to vypadá, že to olemované, díky těm dvou, třem řadám se to vlastně zpevní, takže se nemusíte bát, že by se to točilo, navíc tam budou šňůrky. Takže my se pravděpodobně potkáme v té fázi, až budeme dělat šňůrky. Tohle máme hotové. Ten volný konec, který jsme měli, tak si jehlou přemístíme do středu té klapičky, protože ten s tím teď budeme pracovat. Já jsem si nachystala 16 takovýchhle jakoby pramenů, které budou tvořit tu zavazovací část. Já předpokládám, že obvod 46-48 je roční, rok a půl, možná dvouleté dítě, takže si myslím, že ještě zavazování potřebovat budete. Nachystám si háček a celou tu hromadu těch vlákínek potřebuji protáhnout dírkou na druhou stranu. A ideálně tady k této haldě těch věcí přidat ten volný konec, který jsme si tam nachystali, tak abychom ho mohli zaplet a nemusíme ho zapošívat. Takže si to provlečeme. Upravíme si to, tak aby jsme to měli všechno pěkné. To já si udělám ještě potom vedle, protože já na to potřebuju ruky a veškeré věci, aby mi to prostě udělalo to, co potřebuju. A potřebuji si to chytnout mezi kolena, což takhle do kamery fakt nedám. A potom si vlastně ten pramen rozdělíte na tři stejně plus minus autobus stejně tlusté prameny a zapletete to do pletínky. To znamená tímhle s tím stylem. Jak říkám, ideálně, když vám to někdo drží, nebo si to chytněte mezi kolena, protože takhle na volno to není úplně vončo. Takže já si to půjdu dodělat. No a já si myslím, že my se můžeme rozloučit, protože ušanku máme hotovou. Ušanka vypadá vzorkově takto. No mrkněte do galerie, jak to potom vypadá i na normálním světýlku a jak to vypadá s oběma dvěma těma copánkama. Mějte se krásně, ať se vám dílko podaří. Já jenom připomínám, že jsme háčkovali s kartopovou melange wool a tuto přízi nám věnovalo www.vlnovka-prize.cz, takže tam tuhleto přízi zakoupíte. No a ať se vám háčkuje, spotřeba byla jedno klubičko necelé, takže si myslím, že vám to krásně vyjde. Na větší čepici by to možná chtělo potom už ty klubička dvě. Mějte se, ať se daří a pa, pa, pa. Zdravím všechny. V dnešní části videa, nebo v té druhé části videa si uháčkujeme takovýto nákrčník. Nákrčník je myšlený na dvě omotání, takže to znamená tady tímhle s tím stylem kolem krku dítěte. Velikostně je to 1-3 roky a na nákrčníku se nám opakuje vlastně stejný vzor jako na ušance. Ušanku mám tu. To znamená stejný vzor, takže je to krásný set. Budeme opět háčkovat z příze kartopu Melange Wool. A tady tato příze se prodává ve 100-gramovém klubičku ze 170 metrů a obsahuje 80% akrylu a 20% vlny. Velice příjemná záležitost, měkoučka a hlavně nekouše. No a my se do toho pustíme. Pro nákrčník si nachystáme volný konec, potřebujeme ho dostat na háček. Já beru teda číslo 8, teďka na tu první dvě řady a budeme začínat takzvaným pružným řetiskem, což je taková vychytávka, je to z toho důvodu, že se jedná o nákrčník a aby nám to netahlo nějakým způsobem kolem krku. Ten pružný řetízek pro první řetiskové očko uděláme klasické řetiskové a budeme se jakoby vracet zpátky do toho prvního očka, které já jsem si teda úplně vtipně utáhla, ale budeme se do něho vracet. A vlastně protáhneme přízi tím očkem, které jsme si dali na háček a s nahozením zpracujeme první nitku a s nahozením druhou nitku. Teď můžeme utáhnout ten suk úplně do mrtě. A máme vlastně první očičko řetiskového typu. A zase se vracíme, vidíte, že tady je jedna nitka, tady je taková jakoby ta opuštěná volna, tak do té vedu háček, protáhnu přízi na háček, s nahozením první nitku a s nahozením druhou nitku. A tímto stylem uháčkujete potřebný počet ok na váš obvod, vyznávod. No a my se potkáme na konci, aby jsme viděli, kam vést háček a jakým způsobem s tím dále zarábať. To
Takže zkuste. Ten pružný řetízek má výhodu v tom, že v podstatě na to jedno spodní oko se háčkují dvě vrchní, takže se tím jakoby zaručuje nějaká, řekněme, rovnoměrnost utahování, ale i protože se jedná o nákrčník, já jsem teda zvolila menší háček, protože když to pak budete olemovávat, tak aby vám to neglondalo. Jo, takže jenom abyste věděli, proč je menší háček hnedka na začátku. Takže zkuste pružný řetízek, potřebné délce, no a my se potkáme zase v další řadě. Jakmile máme potřebný počet, končíme dvěma řetízkovýma okama, což je jakoby náhrada za první polodlouhý sloupek, nahodíme a do prvního očka pružného řetízku vedeme háček a uháčkujeme polodlouhý sloupek. Pořád jdu osmičkou, polodlouhý sloupek znamená, že nahodím, vedu háček do toho očka, jakoby to velké očko mám pod tím a jedu za ty drobné, co jsem si udělala, za drobná očka a vlastně háčku až do konce řady, tady tenhle ten polodlouhý sloupek. Jak jsem říkala, nahodím, vedu háček, vytáhnu přízy, tři nitky a s nahozením všechny tři stáhnu dohromady. Tady u tohohle toho nákrčníku je potřeba zvolit takový počet ok, abyste ho měli dělitelný čtyřmi, plus jedno očko, takové to startovací končící. Takže jenom potřeba na to myslet, takže buď si třeba udělejte těch pružných oček víc, z nějakého důvodu, kdyby vám to třeba jste se zmýlili nebo tak, tak abyste to na konci potom nemuseli párat nebo nahánět, já nevím, do uzlíku přiháčkovávat nějaký očka nebo rozháčkovávat potom nějaké očko, ono by to bylo celkem vidět. Takže zkuste buď více oček pružného řetízku, anebo si to prostě dobře spočítat, tak aby to bylo čtyři, dělitelné čtyřmi plus jedno očko. Takže zkoušejte do konce řady, zatím to vypadá takhle a my se potkáme, až zas bude, nebo ne až, ale v příští řadě bude vzorek. Háčkujeme na konec řady, tak si srovnáme ten náš proužek, který vznikl, tak aby jsme ho neměli nikde překroucený. Dáme si ho vlastně jakoby na sebe, nebo prostě takovým stylem, aby tam nebyl nikde žádný zákrut, překrut. A spojíme ty dva protilehlé konce pomocí pevného očka. Pevné očko, to znamená, vedu jakoby očko do té náhrady, co jsem si tam vytvořila, a spojím pevným okem. V téhle fázi vyměňuji háček za desítku. Každá řada u toho nákrčníku začíná dvěma řetízkovými okama, dvěma řetízkovými oky. A je to náhrada za polodlouhý sloupek a pak pokračuje vzorek. Kdo háčkoval čepici, už ho asi zná. To znamená dvakrát přední reliéfní sloupek, polodlouhý, nahodím, spojím, nahodím. Kolem toho druhého taky přední, vidíte, že jedu jakoby do té mezery, ne do očekla, do té mezery a háčku kolem toho sloupku z předchozí řady. Dělám polodlouhý přední reliéfní sloupek, nahodím a budu pracovat s tímhletím očkem, které následuje, kam vedu háček do očka, udělám polodlouhý sloupek a teď se vrátím zpátky k tomu reliéfu, do té jamy, do té díry tam a vedu háček až tam dolů jakoby a udělám zase polodlouhý sloupek. Ono to dělá takové jakoby překřížení. Ono tady tím větším háčkem to možná trošičku bude vypadat jinak. A vidíte, že hnedka zase jedu kolem těch polodlouhých předních reliéfních sloupků a zase začínám dva přední reliéfní sloupky, nahodím, sem budu končit, to znamená ob to jedno jakoby očko, začínám přední reliéfní sloupek, který křížím k tomu reliéfnímu, které už jsem udělala, ne přední reliéfní, ale přední nebo polodlouhý sloupek a udělám takové překřížení. Nahodím a zase začínám, ale až tady tímhle s tím. Vidíte, že ono totiž to trošičku může být zmatečné, ale tady v tomhle očku už máme ten polodlouhý sloupek, on tam není vidět. On je tam vlastně zezadu, on jde zezadu, je překřížený tím předním. Tak abyste omylem nezreliéfovali tento stejné očko, tak je potřeba si to ze začátku jenom krapilínek hlídat. To znamená, vedu do očka polodlouhý sloupek, nahodím a vracím se zpátky k tomu reliéfnímu, do té velké díry a tam ho vlastně dokončím. Zase nahodím a budu reliéfovat ten následující sloupek, takže zase dva přední reliéfní sloupky. Až vlastně do toho očka vedu háček a křížím ho zpátky dolů směrem k tomu reliéfu. Že tímhle stylem do konce řady a v podstatě do konce celého nákrčníku, protože to je celé. Ono to teďka nebude úplně vypadat nic moc, ale v následující řadě se do reliéfních sloupků háčkujou reliéfy a zase ty překřížené, to si teda ještě ukážeme a pak už pojedete sami. Takže zase dvakrát reliéf, přední reliéfní polodlouhý sloupek, desítkou háčkem a jeden překřížený z polodlouhých sloupků, to znamená do očka,
pak zpátky k tomu reliéfu. Takže zkuste a uvidíte, jak vám to bude vypadat. Jakmile dojdeme na konec, uděláme poslední překřížení, tak končíme pevným okem v té náhradě, kterou jsme si tam vytvořili na začátku řady. A budeme začínat zase náhradou, buď věřitisková oka nebo jedno volné za polodlouhý sloupek, nahodíme kolem těch reliefních sloupků, což jsou tady tyhle ty dva, vedeme háček a děláme polodlouhý přední reliefní sloupek. A pak budeme křížit. Tohle je to křížení, které my jsme dělali. K tomu křížení my využijeme očko tady tohohle polodlouhého sloupku, kam vedeme háček. A křížíme ho zase do toho místa, kde jsme měli ten reliéf, což je tady tahle ta velká jama. Takže tam vedeme háček a překřížíme a vlastně uděláme ten překřížený polodlouhý sloupek. Zase dvakrát přední reliéfní sloupek. Jeden, druhý. A zase křížený, to znamená, jakoby tohle je jedno očko, tohle je to druhé očko. Takže my to vedeme jakoby o to jedno dál. A háčkujeme zpátky k tomu reliéfnímu sloupku do té díry. A zase dva přední reliéfní sloupky. Ono se nám to tak asi celá té druhé, třetí řadě, teď už to taky bude trošičku vidět, ale ono se nám to tak trošičku vystoupí, tady ten křížený, tím, že jde až dolů, tak je takový víc plastičtější, takže takový jakoby víc vynikne. No a teď vlastně budeme háčkovat tak dlouho, dokud buď vám vystačí klubičko, no úplně ne, protože ještě potřebujeme na olem si nechat, jo, ale nevím, jakou jste zvolili velikost, takže podle toho háčkujte na výšku, kolik potřebujete. No a my se potkáme od teďka, až bude nějaká ta změna, předpokládám, že až v té fázi toho olemu, protože tady na tomhle není, tohle vlastně háčkujete pořád dokola, ten, jak se ten vzorek jeví. To znamená vždycky dvakrát přední reliéfní sloupek a jeden křížený. Jenom je potřeba vědět, kam ten háček až vést, abyste si tam nedělali třeba něco jinačího. Ono, kdybyste to vedli do toho prostředka, tak ten střed bude vypadat krapilínek jinak, ale taky to bude hezké, takže záleží na vaší kreativitě, jak to vymyslíte. No a my se teda potkáme u nějaké té další fáze, zatím to vypadá takhle. Tím, že se to lehce ohýbá, to se nemusíte bát, protože tím, jak to obháčkujeme těma krátkýma sloupkama, tak se nám to srovná. Jakmile doháčkujeme potřebný počet řad, nebo nám dochází klubičko, nebo jestli máme víc klubiček, záleží na vás, končíme pevným okem a vyměníme háček desítku zpátky za tu vaši osmičku, kterou jsme měli. A obháčkujeme celý nákrčník pomocí krátkých sloupků, čímž se nám jakoby přestanou kroutit ty hrany, protože tam jsou ty reliefy, tak to tak většinou bývá. Nevím, jestli jsem dělala náhradu. Jedno řetiskové oko, asi jsem udělala náhradu za krátký sloupek a obháčkujeme celý nákrčník pomocí krátkých sloupků. U těch křížených tam se toho nemusíte bát, protože tam vás to navede, tam ty očka jdou pěkně vidět, vidíte, že tady je jedno a hnedka za ním jde druhé. Takže vlastně máme všechny pěkně vizuálně vidíme před sebou a obháčkujeme nákrčník pomocí krátkých sloupků. Buď v jedné nebo ve dvou řadách, záleží, kolik vám zbyde klubíčka, případně jestli máte víc, to záleží na vás. No a my se potom potkáme ještě při tom spodním olemu. No a už máme skoro hotovo. Jakmile máme hotový spodní olem, já teda mám konkrétně dvě řady, tak se vrhneme na tu protilehlou stranu. Tam, jak máme ten suk, tak v podstatě o to očko vedle, ideálně možná tady v tom prostředku, navážeme přízi. Děláme si řetiskové oko, zase jedu osmičkou háčkem a obháčkujeme celý spodní okraj opět jednou řadou nebo dvěma krátkých sloupků. A při dokončení té řady se vlastně plynule napojíme, tohle je ten rozchod, který jsme tady měli, vlastně vidíte, že to byla ta první řada, tak to vlastně přiháčkujeme dohromady a tím pádem máme zapravený vlastně tady ten jakoby rozpadek, který tam teď momentálně nepotřebujeme už. Takže já si myslím, že to je všechno ode mě. Já jenom připomínám, že jsme háčkovali z příze kartopu Melange Wool. Tuhle tu přízi nám věnovalo www.
vlnovka.prize.cz, kde tuhle tu přízi zakoupíte. Na tenhle ten nákrčník spadlo tip-top jedno klubíčko, ale jakože opravdu tip-top. A pokud byste chtěli víc, tak samozřejmě nebo větší velikost, jinou velikost, tak musíte koupit klubíčka minimálně dvě na tento nákrčník. A no, vy se mrknete do galerie, jak to vypadlo, protože já tady k tomu mám i tu naši ušanku, to znamená, že to bude krásná sada se stejným vzorečkem pro cca dvouleté dítko, takže si myslím, že naprosto super. No a vy se opatrujte, mějte se krásně a při zase nějakém dalším projektu se budu s vámi těšit. Pa, pa, pa.